Já nepřednes se bych vám chtěl krátce seznámit s určitým vývojem, který nastal zhruba někdy od roku 2004, od doby, kdy se začaly víceméně prosazovat stále více a více, hlavně na evropském trhu, ale postupně i na ostatních trzích, tzv. Nízkoenergetické domy. V budoucnu to budou od roku 2020 vlastně tzv. domy s téměř nulovou spotřebou energie, což bude standard od roku 2020 pro rodinné domky nebo pro rezidenční objekty. Jdeme dál. V podstatě vývoj, který sledujeme a který nás samozřejmě těší jako výrobce elektrických sálových systémů, je ten, že v těchto budovách nastávají pro uživatele trošku jiné priority. V zásadě spotřeba energie jako taková přestává být méně a méně důležitou, protože je velmi malá těchto objektů. Skutečně tyto objekty se pohybují, uvidíme například ten dům z ED Limařov Kubis, který je relativně veliký a má ztrátu někde kolem 4 kW energie v podstatě. Takže ty ztráty začínají být malé, ty spotřební energie začínají být malé a začíná být spíš důležité pro ty uživatele míra komfortu především. Začíná být důležitá výše investice, tam se trošku rozcházejí prakticky ty dnešní klasické systémy, protože ty klasické systémy většinou postavené na bázi teplovodního vytápění, tak v zásadě tam ty náklady u těch nízkoenergetických domů narůstají, protože je potřeba používat sofistikovanější a sofistikovanější regulaci, která je drahá. Naopak u těch systémů elektrických velkoplošných, které vlastně fungují decentralizovaně v každém prostoru samostatně, tak klesají ty investiční náklady téměř lineárně s příkonem, který do toho objektu potřebujeme nainstalovat. Takže tam se ty nůžky skutečně otvírají. Co je velmi oceňováno u těchto systémů, je jejich bezobslužnost. V zásadě tam kromě nějakých povinných desetiletých revizí, které platí obecně na elektrické instalace, není žádný další požadavek na pravidelné revize. Bezúdržbovost v zásadě, hlavně teda ty velkoplošné topné systémy mají životnost 40 let, to znamená, je to skutečně životnost, která vysoce přesahuje životnost všech ostatních běžných topných systémů. V roce 2013-2014 jsme začali spolupracovat s ČVUT, musím říct velmi úspěšně, spolupracovali jsme s několika vysokými školami, vždycky to bylo trošku takové fiasko. S ČVUT se ta spolupráce skutečně podařila, dneska už pracujeme na nějakém čtvrtém společném projektu. Tehdy v podstatě jsme si všimli a velmi těžce jsme proměli vysvětlení pro fakt, že podle teoretických propočtů celkové spotřeby energie v objektech vycházely spotřeby, které se diametrálně lišily od skutečně naměřených hodnot v objektech vytápěných elektrickou energií. Tím myslím, že vysoce přesahovaly teda ty teoretické výpočty, tu skutečnost. Proto jsme dali vlastně ČVUT k dispozici list zhruba 10 nízkoenergetických domů po celé republice. Oni si z toho vybrali 3 a prováděli tam měření de facto celoroční. Jedním z výsledků byla celá řada, upravovaly se metodiky výpočtu, protože se skutečně prokázalo, že ten rozdíl je tam veliký. Ale výsledek, který byl celkem jednoznačný, byl ten, že spotřeba energie objektů vytápěných elektrickými sálovými systémy je zhruba o 20 až 25% nižší než u systému teplovodí. Je to způsobeno hlavně teda vysokou flexibilitou těchto systémů, snadnou regulovatelností, což právě u těch teplovodních systémů při malé spotřebě tepla je velmi problematické. Můžeme dál. Proč tedy elektrický topný sálový systém? V podstatě ty výhody, já už jsem tady řekl, můžeme si je zopakovat, je to velmi flexibilní. Prakticky každý prostor kontroluje samostatně, rychle automaticky reaguje nejenom na tepelné ztráty, to znamená na pokles teploty v prostoru, ale zejména na tepelné zisky. Tepelné zisky začínají být u těchto domů daleko důležitější než tepelné ztráty, protože tepelnou ztrátu v zásadě můžeme snadno spočítat, můžeme ten systém nadimenzovat, ale v zásadě tepelné zisky jsou nahodilé. Tepelný zisk vznikne už tím, že se v místnosti sejdou 4 lidi a zase u těch nízkoenergetických domů ti 4 lidi jsou schopni ten prostor vytopit, čili není potřeba v tom prostoru žádné vytápění. Totéž v podstatě, jestliže si zapnete žehličku a začnete žehlit, tak ten teplný příkon, který v tom prostoru vznikne, tak je takový, že stačí v mnoha případech k vytopení toho prostoru a není potřeba, aby v tom prostoru dál fungovalo jakékoliv topné zařízení.
ty naše systémy to splňují, reagují vlastně velmi, velmi flexibilně a de facto tady ty ztráty eliminují tím, že přestávají topit. Toto je, že třeba dneska je velmi rozšířená kombinace s nějakými těmi teplovzdušnými krby nebo kamny. Zase tento systém okamžitě, kdy se rozhodnete mít pěkné prostředí a udělat si pěkný večer v sobotu, tak si můžete topit v krbu a mít pěknou atmosféru. A v zásadě systém na to zareaguje sám, nemusíte nikde běhat, něco seřizovat, přeřizovat a podobně. Takže to je skutečně velká flexibilita, velké výhody, které ti uživatelé oceňují a proto teda je dneska stále více preferují. Co je velmi důležité, je to, že ty salvoelektrické systémy předávají energii v největší části sáláním, což je nesmírně důležité, protože jakýkoliv organismus na Zemi je na sálání primárně nastaven. Je to vlastně proto, že přijímá vždycky energii ze slunce, případně potom z ohně v podstatě a z těchto zdrojů, takže tam je většina energie předávána sáláním a na to je nastaven. Je tam poměrně velmi zajímavé, že právě na ČVUT jsme dělali i různé pokusy, protože v těch domech, jak bych řekl, nízkoenergetických a budoucnosti těch domů s nízkou spotřebou, musí být samozřejmě povinně systémy s rekuperací, nějaké ventilační systémy. Zkoušeli jsme i zabudovat nějaký topný element do toho systému teplovzdušného, nicméně tam, jak si jsme narazili na skutečnost, že teplý vzduch je absolutně nevýhodný pro rezidenční objekty, ten se velmi dobře uplatňuje v objektech třeba průmyslových nebo sportovních a tak dále, kde jste krátkodobě, nemáte vysoké nároky na komfort. V prostorech, kde máte vysoký nárok na komfort, tak teplovzdušné vytápění je naprosto nevhodné, protože tam nulová složka energie a ten člověk začne s časem prostě zvyšovat tu teplotu v tom prostoru, protože se necítí komfortně. Je to skutečně, toto je ověřeno v podstatě a nějakým způsobem tedy samozřejmě uvedeno i po literatuře. Použití tady těch sálových elektrických systémů s dokonalou regulací je z hlediska pořizovacích nákladů i nákladů na tu údržbu tedy velmi zajímavé, tak jak jsem řekl, v zásadě ty nůžky se tam rozvírají, protože náklady na tyto systémy klesají lineárně, zatímco náklady na teplohodní systémy v podstatě rostou díky tomu, že je tam potřeba sofistikovanější regulace. A to ať je zdroj, plyn nebo tepelné čerpadlo, v zásadě nehraje roli. Můžeme dál. Tady jsem vám pro vás připravil na dům, který je tady dneska představován. V podstatě tak je tabulka, která je převzata ze serveru TZB Info, což je nejreprezentativnější v podstatě server v této problematice. Jsou to celkové náklady na vytápění, na energie, není to pouze na vytápění, je to na celkové energie domu. Jsou tady vlastně na vyplněné parametry toho objektu RD Rýmařov a vidíme, že tedy i z hlediska, jak si bych řekl, těch výdajů, elektřina, která je zde označena jako přímotop, vychází naprosto nejlevněji a to vychází nejlevněji i ve srovnání se spalováním dřeva nebo uhlí, což samozřejmě jsou v zásadě za normální okolnosti levnější zdroje. Můžeme dál. Pokud se nechceme bavit o kvantitě, ale o kvalitě, tak tady máme zase, to je druhý projekt, který děláme v současné době s ČVUT v jejich nových laboratořích v UCD v Kladně. Porovnáváme u různých topných systémů právě v objektech takzvaných s téměř nulovou spotřebou. Tam jsme měli trošku obavy, že v zásadě ty spotřeby energie jsou tak malé, že v zásadě bude téměř jedno, čím se tam bude topit. Že skutečně v zásadě nebude hrát takovou roli, jestli je tam topení podlahové, velkoplošné, stropní velkoplošné nebo nějaký jenom konvektor na zdi. Jak se ale ukazuje, a tento graf je dělaný v klimatické komoře, kde byly nastaveny parametry právě na parametry domů s téměř nulovou spotřebou, je zde porovnání na té levé straně podlahové vytápění, na té pravé straně je konvektor, klasický radiátor, který známe pod oknem. A vidíme, že kvalita toho prostředí i v těchto objektech, extrémně dobře teplně izolovaných, je velmi, velmi rozdílná. Zatímco u toho podlahového vytápění samozřejmě nejteplejší je podlaha, nicméně rozdíl mezi podlahou a stropem je zhruba 0,5 stupňů, což je skutečně nepatrné a v zásadě pro člověka naprosto neidentifikovatelný rozdíl, tak u toho konvekčního vytápění, to znamená nějakého té podlopení jednotky, ten rozdíl je 3,5 stupně.
což skutečně je samozřejmě velmi citelné, velmi vnímatelné. Máme teďka druhou etapu v tom měření USIBu, kdy která je naprosto unikátní, protože v zásadě si pořídili figurínu člověka, který má, se chová stejně jako člověk, to znamená má stejnou absorpci de facto energie pokožkou, jako je člověk. Má stejnou teplotu, on se zahřívá v zásadě podle aktivity, kterou má simulovat. Dokonce dýchá, vydýchává pár v podstatě stejně jako člověk, tak aby vytvořil stejný mikroklima v tom měřeném prostoru. A tam jsme provedli zatím v první fázi, víceméně sledujeme, on navíc má tedy zhruba 15 zón na těle, které má softwarově nastavené úplně stejně jako vnímání člověka. Je velmi zajímavý, že u člověka nejvíc tolerantní na tepelné rozdíly je hlava, což je logické, protože hlavu většinou nejsme schopni v zimě skrývat a v létě taky maximální čepici. Takže ta skutečně snáší bez nějakých pocitů abnormality 20-stupňové rozdíly bez nějakých větších problémů. Nejvíce citlivé jsou nohy, kotníky a jítka, kde ta tolerance je maximálně 3 stupně. Ta figurina je takto nastavena v podstatě a zatímco jsme viděli ty výsledky zrovna právě z toho prvního, to znamená z toho konvekčního, tak zase teplota v místnosti pro to, aby tato figurina dosahala pocitu komfortu, by musela být 25 stupňů Celsia. Říkám 25 stupňů Celsia. Očekáváme u toho podlahového vytápění, že to někde bude mezi 19-20 stupňů. Čili jestliže se toto porovnáme, víme, že každý stupeň zhruba je 6% energie navíc, tak se skutečně pohybujeme v dalších nějakých 30-35% rozdílu vlastně těch topných systémů. A to se bavíme o extrémně dobře tepelně upraveném domě. Samozřejmě čím horší ten dům je, tím ty rozdíly jsou větší a markantnější. Můžeme dál. V podstatě víme, že dneska v současné době elektrická energie je penalizována v zásadě koeficientem tzv. Neobnovitelné primární energie. Ten pro informaci, Česká republika má nejvyšší tento koeficient v celé Evropské unii. Máme koeficient 3, sousední Německo má 1,9, Rakousko má 1,5. Takže v podstatě skutečnost je taková, že tam ta penalizace probíhá. Jsme v kontaktu s Ministerstvem průmyslu a obchodu. V podstatě minulý týden tam probíhalo další jednání. Je tam už závazný příslib, že dojde k redukci tady toho koeficientu. V současné době je tam otevřeno nějaké bilaterální jednání s Evropskou komisí o nějaké metodologii, která se týká právě té vyhlášky 78, která to upravuje. Takže se dá očekávat, že v krátké době dojde ke změně, který bych řekl i tady v té záležitosti, toho koeficientu neobnovitelné primární energie. Naprosto skutečností je, že elektrická energie je jedinou energií, která má potenciál být buď plně bezemisní, anebo obnovitelná. U toho dřeva, samozřejmě, jak tady říkal kolega, tak to je samozřejmě obnovitelná energie, ale bohužel v současné době neumí být bezemisní. Takže v tom je trošku problém, pokud by se používala pro výrobu. Pokud se vynalezne systém, jak to dřevo zpracovávat energeticky tak, aby z něho nevznikaly emise, tak samozřejmě by to byla zcela nová situace. Nový koncept, který připravujeme v současné době za účastí Ministerstva průmyslu a obchodu, Ministerstva životního prostředí, Energetického regulačního úřadu, ČEPSu a zapojil se do něho i teda ČES v podstatě jako dodavatel, takže v podstatě i potom pozdější přednášející pan Baláč je v této věci nějakým způsobem zainteresován. Máme projekt, který směřuje právě k tomu roku 2020, to znamená výstavbě těch domů s tou vlastně téměř nulovou spotřebou energie. V podstatě v současné době probíhá celá řada velmi dynamických změn na energetickém trhu. Jednak ceny fotovoltaických elektráren, v podstatě těch střešních, skutečně klesly a klesají poměrně velmi výrazně. Vzniká nová situace na trhu tzv. Domovních baterií, což je ta kombinace je naprosto bych řekl, unikátní záležitost, protože největším, jak si bych řekl,
oponentně validním nějakým argumentem proti obnovitelným zdrojům je jejich neskladovatelnost. Pokud se najdou metody, jak tu energii skladovat, tak samozřejmě v té chvíli se otvírá obrovské pole, nové pole teda pro výrazné rozšíření právě těch používání obnovitelných zdrojů v tom energetickém mixu. Proto jsme teda připravili projekt, kdy v Jeseníku stavíme dům, který je to office centrum, je v tom standardu roku 2020, je vybaven fotovoltaickou elektrárnou, zhruba 8,5 kWp, baterií nějakých 26 kWh, a ten dům je nově pojat jako aktivní prvek budoucí chytré sítě. To znamená, že ten dům v zásadě bude fungovat tak, že v době nízkého odběru nebo přebytku z nějakých obnovitelných zdrojů se ta energie bude moct ukládat do té domovní baterie, případně z fotovoltaiky samozřejmě v době přebytku. Naopak v době, kdy bude ostrá špička, tak ten objekt bude moct být řízeně zase odpojen a pojede v ostrovním režimu například 4, 5, 6 hodin denně. Samozřejmě, že to je naprosto nová dimenze, protože to výrazně zvyšuje energetickou bezpečnost, zvyšuje to i uživatelský komfort těch jednotlivých uživatelů, protože v té chvíli nějaký výpadek půlhodinový v podstatě dodávka elektrické energie nebude znamenat pro toho uživatele v zásadě vůbec nic. Já tady mám teda krátkou animaci, která vám ten projekt představí. Něco podobného tady hovoříme s panem obchodním ředitelem firmy RD Rimařov, že bychom chtěli případně zkoušet i u jednoho z rodinných domků, který je z té nové generace, který bude splňovat tyto podmínky. Myslím si, že by to mohl být velmi zajímavý projekt a velmi zajímavý nový standard. Yeah.